Paní Gregorová, vy jste, pan Zechovský říkal, že bude hlasovat proti migračnímu paktu. Vy dva uvidíme, jak byste hlasovali, teď nemůžete hlasovat. Každopádně, vy jste říkala, že budete hlasovat proti 5 z těch 9 ustanovení. Mm-hmm. A to si myslím ve zkušenosti podle toho, co říkám pan Zechovský, že bude taky proti jenom některým, ne? Protože tam jsou ustanovení dohodnutá ještě loni za českého předsednictví, která jsou naopak pro tu pracovní integraci. Proč tedy Evropská unie vůbec ten migrační pakt schvaluje? Když, a nejenom podle vás, a to i podle vašich zahraničních kolegů, je k ničemu. Není k ničemu. Podívejte se, on určitě mění, nebo je potřeba udělat revizi dublinského opatření. A určitě tam přináší některé body, které vítáme a vnímáme jako pozitivní. A je tam spousta věcí, které se prostě nedotáhlo. A nedotáhlo se to na základě prostě kompromisu. Tady určitě se shodneme, že to první nařízení, které přišlo i do českého parlamentu, bylo hrozný. Prostě to opravdu, kdo to četl, tak tam byly povinné kvóty, byly tam sankce za nepřijetí, byly tam prostě brutální jako spolupodílení se u těch prvotních zemí, které bychom museli posílat, a to prostě bylo absolutně neprůchodné. Dneska máme posun a my chceme ještě určitý posun, který zrychlí tu proceduru. To znamená, že my chceme, aby tam byla opravdu dotáhnutá návratová procedura, a to dneska Piráti řekli poprvé, že ano, a za to jim tleskám. Druhá věc, kterou chci říct, která je potřeba v tom migračním paktu udělat, třetí země sdílení třeba daktyloskopických stop, protože řada států třeba v Africe mají občanský průkazy, kde odevzdávají občané svoje otisky prstů. A proč nemáme do dneška to sdílení? Proč tam nejsou dotažené tyhle ty věci, které je potřeba pro to, aby jsme opravdu poznali, komu pomoct a komu nepomoct hnedka na hranicích. A pak se budeme bavit o číslech, které jsou třeba desítkách tisíc v celé Evropě. A nebudeme se bavit o milionu. Paní Gregorová, když se vrátím ještě k těm kvótám, to je velké téma. Asi chápeme, že tam je mechanismus, když ta země nechce přijmout toho migranta, tak se může vyplatit, musí zaplatit nějakou částku. Teď tady padlo, slyšeli jsme, že ve chvíli, kdy je ten příval moc velký, tak může docházet k nějakému rozdělování. Tak je to podle vás vůbec šťastný mechanismus, když se pak dostaneme ještě k těm detailům, kdy tam je ta platba za toho člověka? Je to takhle. Nedostanu se hned k odpovědi, jo. Jenom musím zmínit, že je hrozně zkreslené o tom, jak se tady o tom jako lidé v České republice baví, protože tam jde říká, o to, že tam kvóty jsou, že a část říká, no, že tam kvóty to, co nazývají někteří kvóty, ta jako solidarita, je právě už s tím zpracováním těch žádostí, které ale nebude vytvářené nějak plošně. Tady to všem rozdělíme tak nějak zipově, ať každý má po 5 migrantech takzvaně, ale právě podle těch kritérií. A posléze, co to ta země zpracuje, tak následně toho člověka, pokud jako on splní podmínky vstupu, tak tam nastupuje to, a přijmeme ho tedy, nebo se vyplatíme. Jo? A to je ale důležité, že už jako to je v nějakém procesu, kdy může zároveň toho člověka odmítnout, protože třeba nebude plnit ty podmínky vstupu. Ale musí ho zaplatit. V tom případě ho musí. No, zároveň je tam ještě ta výjimka, kterou mají ty země, které přijímaly tady ukrajinské uprchlíky. Tak žádná taková výjimka o Ukrajině tam není. Tam prostě není ani slovo Česká republika, ani slovo Ukrajina. Tam každý rok se bude Evropská komise předkládat návrh na nový kvóty, a samozřejmě každý může požádat, že má tady už migrantů moc, a jestli nedostane výjimku, a o té výjimce bude hlasovat rada. A to přeci vám řekne každá další evropská země, že už má uprchlíků moc. Proč my bychom si měli doufat, že díky Ukrajincům nám schválí jako úplnou výjimku oproti ostatním, co pak Německo nebo Itálie nemá těch migrantů moc? Ona tam není explicitně napsaná. Tak, jak to vlastně přivítal tady Vít Rakušan, tak to byla blbost. To tam prostě není. To tam v tom není, textu, já jsem rád, že to zaznívá, že tam není. Textu nenajdete. Ale on tady máte veřejnost, říká, že máme výjimku. Každá rada je vždycky, kdo jste byl někdy na radě, nebo víte, jak to probíhá, tak je vždycky o příslibech. Ale potom musíte dotáhnout vlastně to, aby se to v tom textu objevilo. V tomhle textu, který máme k dispozici, to není. Ale já bych chtěl říct k tomu, co říkala Markéta Gregorová, to je hodně podstatný.
tu částku bychom platili ročně. A kolik to je? A to je 20 000 euro, což je vlastně... Je to půl milionu korun. Půl milionu korun, ale tam nikde, jako my jsme opakovaně komisařku Johansson na tom grilovali, všechny politické skupiny, a ptali jsme se, jak k tomu došla. Protože Evropská unie, v případě, když k nám přišli Ukrajinci, tak nám poskytla částku asi 300 euro na jednoho člověka plus další investiční jakoby peníze, které nám dala. A my bychom potřebovali opravdu, jako nám přijde ta částka za prvé nesmyslná, vysokánská, za druhé ty lidi můžou okamžitě pracovat. To znamená, že v Itálii přijde ten člověk, většinou nejpřijde do té detence, co tady říkal kolega Bžoch, ale přijde někam do hotelu, do nějakého zařízení ubytovacího, a ten člověk vlastně může hnedka při vyřízení té vstupní žádosti jít třeba pracovat na pole nebo nějakou jinou činnost. A tady vidíme zase obrovský problém. Proč my bychom mu měli posílat 20 000 ročně, když on bude normálně na pracovním... No já vám ještě k tomu řeknu, kolik nechme mluvit pana Bžocha na zpracování té procedury. Nechme mluvit pana Bžocha. Pane Bžochu, slyšeli jsme Tomáše Zdechovského, říká 500 000 na hlavu. Když jich bude 10 000 ročně, to je docela dost peněz. Ne, já tady souhlasím, ta částka je nesmyslná. Samotného by mě zajímalo, jak na tohle komise přišla, nebo sama eurokomisařka. Problém je ale v tom, když jsme třeba řešili migraci v tom minulém období, když ještě nebyl ten pakt, když se tvořil ten pakt, tak jsme často říkali, jak jsou státy solidární. Pro někoho byla solidarita, že si přijímá migranty, uprchlíky, ať jsem přesný. Pro někoho byla solidarita, že přispívá finančně. My jsme přispívali a nemalými penězmi, máme program Medevac, přispívali jsme do Afrického fondu. A vlastně tímhle stylem, když bychom my teda přistoupili tady na to, a což je jako fakt výpalný, protože to je hrozná částka, tak kdybychom přistoupili na to, že teda budeme za ty migranty platit, za ty uprchlíky, které teda nebudeme přijímat, nebudeme tady chtít, tak budeme za ně platit, tak my už ty peníze dáváme do společného balíku. Takže v tu chvíli vlastně to, co jsme měli my v minulosti v rukou, že jsme věděli, kam ty peníze dáváme, na co je dáme, tak v tuhle chvíli nám to vlastně mizí. Proto nám to vadí, protože ten systém jako takový, za prvý, pro nás to jsou kvóty, a za druhý ani už jako nevíme, kam ty peníze budeme dávat. Takže solidarita povinná, ale my vůbec nevíme vlastně na co. A pokud se vrátím zpátky k tomu, a řešili jsme to během té největší krize, jsme to řešili často, kde mizí peníze v Itálii a v Řecku, tak vlastně teď je dáme do ruky komisi a komise bude rozhodovat a my už vůbec nebudeme mít žádnou kontrolu nad tím. My chceme, když už se o tom bavíme, jak tu migraci řešit, tak bychom na to chtěli mít aspoň nějaký vliv. A my vlastně tady máme na výběr akorát buď to dát peníze do jednoho balíku, anebo si přijmout uprchlíky. V minulosti jsme kontrolu nad těma penězma taky neměli, ale jenom řeknu jednu věc. Tady je vlastně to úzký hrdlo, proti kterému racionálně všichni bojujeme, včetně Pirátů, a to je právě to, že v Itálii, jak jsou ty peníze využity. A to je právě to, na co se musíme prostě ptát. Pane Machu. No já se tady, pan Bžoch říká, jak na to ta komise přišla, jako že by to bylo vypočítané. Ne, to bylo od počátku myšlené jako výpalný, jako odstrašující pokuta. Ve smyslu, vy chudí z Bulharska, z Rumunska, než abyste platili takové částky, vy si rádi vezmete toho migranta. Takže samozřejmě, co ta částka znamená, když by tak jako v tom minulém roce těch migrantů ilegálních na přerozdělování bylo 1 000 000, tak podle toho vzorečku naše kvóta bude asi 30 000. Takže když nebudeme chtít migranta, tak tady podle toho nařízení zaplatíme 15 miliard korun. 15 miliard korun samozřejmě ročně, nad kterými nebudeme mít žádnou kontrolu. Já bych chtěl říct, fakt, pojďme se bavit, tahle debata, to je jedna z nejlepších debat o migraci, kterou jsem vedl. A fakt je hodně věcná, ale pojďme se bavit jako konkrétně. Pro nás by bylo přece skvělý si těch 30 000 lidí vzít, protože my víme, že nám tady nezůstanou. Z nich tady zůstane. Německo vám pak postaví na hranicích kontroly a bude vám je vracet. Takže ale ty lidi nechtějí přes ty kontroly. Nechme mluvit ženu. V tomhle... Pane Machu, nechme mluvit ženu. Paní Gregorová. Proč jsme byli pro na začátku, jakožto česká vláda nebo Česká republika, už jsme se tady o tom bavili. Poté jsme se zdrželi, což chápu, že ta situace se nějak vyvinula a bavili jsme se o tom i tady ve studiu, že některé ty věci nám nevyhovovaly víc, než nám nevyhovovaly předtím. A proč jsme nebyli proti? No, může se stát, uvidíme, ještě bude hlasovat Evropská rada, může se stát, že Vít Rakušan vystoupí a řekne, blokuji nebo vetuji
závěry Evropské. Nebo vyjde Danuše? Tak já nevidím do hlavy panu Rakušanovi, ale pokusím se o interpretaci tady těch postojů, jo? Protože samozřejmě to, že Vít Rakušan nejdřív přišel slavně a řekl, tento migrační azylový pakt rozhodně podpoříme, a už tady trošku i padlo, kde možná trošku mlžil, tak jako nevím, proč to udělal, ale moje interpretace je, že potom byl velký hlad po nějakém tom řešení. Všichni víme, že teď to nefunguje, Dublin potřebuje revizi, bylo tam několik i velice dobrých věcí, bylo tam dobré kompromisy, nebyly tam ty kvóty, zároveň se tam vytvářely stálé monitorovací koridory, což jsou de facto legální cesty, což je výborný nástroj boje s pašeráky, protože když těm lidem poskytnete možnost přijít legálně na ty hranice a na tu kontrolu a ne přijet na nějaké korbě nějakého nákladňáku tajně, tak nejen o nich víte. A když o nich víte, tak nejsou bezpečnostní riziko. Jo, můžete je nějakým způsobem odbavit. Takže tohle podle mě byly ty důvody, proč původně bylo na vládu i předloženo, že je to dobrý návrh. Potom tedy zjevně došlo k většímu načtení všech těch materiálů a asi tomu, že se různé strany v té vládě, jich tam přeci jenom hodně, tak pobavili o tom, že se neschodnou, a následně došlo tedy k tomu zdržení se. Proč ne proti? Nemyslím si, že je tam jako pro některé ty současné jako strany v té vládě něco tak strašně nepřijatelného, aby potřebovali být proti. Tam totiž no, něco se, jak že, dobrého, že tak něco špatného. I vy jako v podstatě zástupci vládní koalice se vám tam hodně věcí nelíbí. A já se zeptám ještě jednou a ještě vás. Je šance, že bude ten migrační pakt nakonec odmítnut? To je náročná otázka. Z toho, jak teď vnímám náladu v Evropském parlamentu, tak si myslím, že spíše ne, ale zase tady zástupce největší frakce EPP, která dodává mnoho hlasů, říká, že budou proti. Tak přiznám se, že tady možná bude muset pan Zdechovský říct náladu v jeho frakci. U nás ta diskuze probíhá a fakt je ta diskuze jako hodně odborná. Opravdu se k tomu vyjadřují lidi, kteří se migraci věnují dlouhá léta. A jaké jsou šance? Když to nějak zjednodušíme, aby jsme se tady. Já bych dneska řekl, nebo ještě třeba před 3/4 rokem bych řekl, že většina evropských lidovců by schválila tu dohodu, která tehdy byla. Ale pak se to samozřejmě posouvalo a dneska samozřejmě vidíme ty nevyřešený návratovou politiku, detail, screening, prostě udělání. Dobře, pane Břochu, vy čistě hypotetická situace. Může ten návrh by mohla zavetovat ještě Evropská rada, pokud se nepletu. Některé země hrozí, že tak se stane. Pane Břochu, vy byste byl pro, aby Petr Fiala použil veto v tomhle případě? Já bych proto byl, jsou to ty nevyřešené otázky, na které neznáme odpověď. Já si myslím, že se to dá udělat pořád lépe, ale zase i teďka v téhle debatě řešíme to, co s tou migrací už u nás budeme dělat na půdě Evropské unie. A mě vadí, já už jsem to říkal, že už jako by i těm lidem dochází prostě trpělivost, že Evropská unie tady v tom byla často velmi naivní. A když se budeme bavit o tom používání nějaké metody cukru a biče, tak vlastně Evropská unie vůči státům, ze kterých ta migrace je, ale i transitním zemím, používá stále metodu toho cukru. My se prostě zkusíme domluvit. A ten základ té migrace je přece ta návratová politika. A ta nám nefunguje. Proč? No, protože transitní země nám je sem pouští je sem ty země, od kterých, protože nemají potřebu je tam držet. A my prostě, a teď nechci se bavit jenom o rozvojové pomoci, protože rozvojová pomoc samozřejmě má svůj jasný cíl, ale je to jedna z možností. Druhá, vízová politika. Někdo mi říká, že přece nelegální migrace nemá nic s vízama společného. Ne pro ty nelegální migranty, ne, ale pro ty lidi, kteří z těch zemí jezdí studovat jejich děti do Evropy, kteří sem jezdí na dovolené, tak pro ty už to samozřejmě má. A my používáme pořád metodu toho cukru, jestli se chceme domluvit, nebo zaplatíme nějakou částku, což je aspoň nějaká dohoda, ale nepoužíváme nic jako náročnější pro to, aby ty země s námi začaly konečně spolupracovat. A ty návraty, protože pokud už se nám podaří aspoň část toho paktu nějakým způsobem implementovat, že budeme mít tu rychlejší azylové řízení, rychlejší, a budeme moct zpětně vracet a ty země se budou brát, no tak pak tomu si všichni zatleskáme. Ale takhle daleko nejsme. A my řešíme něco, co jako řešíme ten problém, který bude narůstat stejně u nás, pokud nebude mít tu návratovou. Pane Machu. Ano, já jsem chtěl vyzvat
premiéra Fialu, aby určitě hlasoval proti, protože já, nebo aby tam poslal zástupce, který bude hlasovat proti, protože já se domnívám, že ministr Vít Rakušan ošálil nejenom veřejnost, který za peníze daňových poplatníků na plakátech a na webu říká, že tam kvóty nejsou, ale on zjevně ošálil i celou vládu. Takže ta si to nesmí nechat líbit, bude hlasovat Evropský parlament a pak bude hlasovat rada a tam je potřeba hlasovat proti, protože tam prostě ty kvóty jsou. A já bych chtěl zareagovat na to, co říkal pan kolega Zdechovský. Já myslím, že to myslel trošku v nadsázce, že bychom klidně měli uvítat, když se k nám nějaká kvóta přidělí, protože ty lidi u nás nebudou chtít zůstat a budou chtít jít do Švédska a do Německa. Já bych chtěl jenom připomenout, že to byl právě ten morální hazard, který tady to způsobil, že si Itálie a další státy říkali, proč bychom řádně hlídali hranici, když ty lidi budou postupovat dál do Německa. No a výsledkem je prostě, že je Evropa zavalená těmi migranty a teď kulturní války, že tady v tom vedeme, no přeci dneska, dneska se to už smí říkat, že vznikají ty no-go zóny, kde se vyznává jako právo šaria, kde jsou lidé nepřátelští vůči naší kultuře, naší civilizaci. To je prostě bohužel pravda, přiznává to jako kde kdo a ta migrace selhala. Takže nenechme si vnutit kvótu, i když se přejmenuje na povinné offsety odpovědnosti, nebo jak to v tom nařízení je nazvaný. Prostě povinná solidarita se to jmenuje. No, povinná solidarita, takže já neviděl jsem českou verzi, prostě, ale kvóty tam jsou a já jsem rád, že jsme se na tom tady u toho stolu shodli. To neznamená, že se lhala migrace. To neznamená, že se lhala migrace, ale že zaprvé to, co jste tady teď popsal, že ty některé jako příhraniční státy tedy možná pouštěly některé lidi bez větší kontroly, protože doufali, že se pak postoupí do Německa, tak přesně jako ten pakt měl řešit a neřeší ideálně, ale jako vaše řešení teda bylo to dál nechat na těch příhraničních státech, nebo jako chcete poslat českou armádu do Itálie na hranice, aby to tam řešilo, nebo jak si přesně představujete, že bys to řešilo, plus ty no-go zóny, mimochodem, kdy vám kdo prosím zakazoval něco říkat, jak dneska už se smí říkat, já tady ty narrativy úplně nesnáším. Každopádně no-go zóny se vytvořily, protože někde selhala třeba integrace, protože na ní nebyly připravený, byly tam právě nějaký populistický řeči o tom, jak se to udělá a nepovedlo se to, ale my se z toho můžeme inspirovat a tu integraci udělat pořádně a správně. Že teď, jo, už, to budeme dělat, prostě teď už to budeme dělat znovu a lépe. Takže ne. Já předtím varuji. Vy si myslíte, že když teď se znovu pozvou, tak jak to udělala Merkelová, to pozvání přijmeme každého. Když zase přijmeme dalších milion migrantů z Afghánistánu, ze Sýrie a kdo ví odkud, že teď už to s nimi uděláme znovu a lépe, že teď je budeme umět integrovat? To vážně si myslíte? No, že ten problém byl v nás, tak, že jsme špatní integrátoři?